Dnes podniknem práci jen tak pro radost duši. Jedna importní firma dováží spoustu druhů luxusního zboží z celého světa. Zrovna včera jim přivezla další loď zboží do přístavu a já mám na některé položky v jejich seznamu zálus. Co tak extra mají, co my nemůžeme mít, pane? Už dlouho jsem nekouřil opravdu dobré doutníky a oni jich mají skoro tunu. Doutníky? Ano, doutníky. Co je na tom divnýho? Zákazníci v našich nočních podnicích mají o luxusní kvalitní doutníky zájem. Přitom jsou tak drahé a špatně se schání. Když získáme nákladák plný těch nejlepších doutníků, je to skoro tolik peněz, jako kdybyste udělali banku. Co? Ech jo. Prostě mi přivezte ten nákladák. Pauli vám řekne co a jak. OK. Takže věc se má tak... Pauli, o co sakra jde? Jak to mám sakra vědět, Tome? Máme prostě lohnout nákladák plnej drahých doutníků. Don pro ně má odbyt a vydělá na tom, takže když je chce, tak je bude mít. Vypadá to jak práce pro nějaký zlodějičky nebo jako pěkná levota. Na to se vykašli, Tome. Doutníky, který musíme ukrást, jsou složeny v bednách přístavu, v jedný z hal. My je potřebujeme dostat na nákladák a pak s ním odjet z přístavu. Nejdřív se ale musíme dostat dovnitř. No a to uděláme jak? V přístavu teď má ještě silnější stráž než za Morela. Přesně. Násilí není na místě. Musíme se tam dostat pěkně v klídku. Ukradneme nějaký z nákladňáků, který pendlují mezi přístavem a skladištěm ve městě. Ty auta mají na sobě nápis Atlantic Import. Počkáme si, až nějaký vyjede z přístavu, budeme ho sledovat a někde na klidném místě daleko od poldů mu zatarasíme cestu. Vystřelíme do vzduchu a až vyleze, musíme mu sebrat jeho papíry, aby s nima pustili jednoho z nás do přístavu. To toho chudáka zabijem? Ne, bejvaj to poserové, stačí, když mu ji natáhneš a dá ti všechno, co má. Do přístavu s tím nákladňákem pojedeš ty, Tome. Tam naložíš bedny s doutníkama a odvezeš je na domluvené místo. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. A co jako budete dělat vy? My budeme čekat kousek od přístavu na předem smluveném místě. Kdyby tě tam někdo pronásledoval, postaráme se o něj. Ty potom dovezeš auto do našeho překladiště. No, to je paráda. Jak ty bedny poznal? Budou mít na sobě nápis Scorsese Import Export. A to domluvené místo? Tam teď pojedeme a já ti ho ukážu. Jo, nejdřív zajedeme tam a pak pro ten nákladák. Tak jdem na to. Vynikající. Jo, skvělý šéf. A to je jen ochutnávka. Mám celou zásilku kamerunských kousků, kterou ale celníci zabavili. A vy hoši mi ji vyzvednete. To máme jako krást doutníky? Něco se ti nelíbí? Za kvalitní kuřivo nám zákazníci v nočních klubech královsky zaplatí. Ale i tak mi to přijde, nevím, druhořady. Věděl jsem, že tobě to myslí. Nic ti neuteče. Druhořadost je přesně ono. Tak to má aspoň vypadat. Doutníky jsou jen zástěrka pro dodávku. Pašované diamanty jsou schované v bednách a federálové je neobjevili. To krademe diamanty od federálů? Žádný strach. Podrobnosti už jsem probral tady se samem. Zasvětí vás. Já... Teď musím za starostou do jeho oblíbeného pánského klubu. Domluvte se, jak to uděláte, ale ty doutníky chci mít tady, než někdo objeví, co v nich skutečně je. Je to jasné? Jasný, šéfe. Výborně. A nevypijte mi všechno dobré pití. Ty jsi o tom věděl? Včera jsme to se šéfem řešili. A máme plán. Neříkám, že dokonalej, ale smrt nám snad nehrozí. Doufám. Máme uvnitř nějakou krysu? Ne. Jsme na to sami. A bude to drsný. Ty doutníky jsou v bednách, v přístavu. Do hajzlu. Tam se to bude hemžit hlídačem. Jo. Násilí nám nepomůže. Musíme na to chytře.
Takže ukradneme nákladák celníků a vklouzneme tam. Kriste, pane. A toho chudáka řidiče zabijem? Ne. Jen ho vystrašíme. Potřebujeme jen jeho papíry. Přesně tak. Aspoň nemusíme ještě uklízet mrtvolu. Pojďte. Snad u doků narazíme na nějaký nákladák celníků. Dobrý, Tome. Jo. Jen se tomu snažím přijít na kloub. Nemáš proč. Šéf po nás chce práci a my ji odvedeme. Prostě mi to přijde zbytečně riskantní. I kdyby kvůli diamantům. Jestli nás chytnou. Bude to na kolik let? Tak se prostě nesmíme nechat chytit. Ne? Jo. Hele, když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takovej nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal. Ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlíd jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se. Je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená. Je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade? Teď my už jsme bohatý. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatý. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu a nejenom nějaký zastranej podíl. A co ty, Nejsem si jistý, jestli to je dobrý. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu. Kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. Okej, myslím, že je čas. Já se jdu připravit. Zlomte vás. Za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. Nechceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraje s tím Claire'em. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně? Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, hovada. Vy dva i Don si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Napadlo mě udělat spořitelnu v centru. Chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Zítek okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracený pitomče. Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí. Tak mu to neřeknem. Ty chceš Dona obejít, snad ne? Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu. Aspoň to ti dlužím. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morella. A za to žádnej lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi náklaďák celníku a vyzvedni nás. S Paulím
Zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Já jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Jsem v pohodě. Kde mám uniformu? Víc jich nemáme. A v kabině je stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v řízení. O to se neboj. Vím, kdy jsou vystrkovat. To určitě říkáš každý holce. No tak. Hej ty vole, počkej! Jdeme! No jo, Kriste, pane. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Do hajzlu. Slyšíte to? Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo a rukníky jsou na maděru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome, tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra. Myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A jejich sakra moc. Já jsem věděl, že bych Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No, vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No, mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Já chci skončit s dírou v čele. No... A co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli. Okej, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasloužená odměna.
Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku, výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ne, ještě ne. A proč by? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, OK? A? Tak dobře. Hej, Pauli! Jsi v pořádku? Jo. Jo, ale pár těch bedených rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. To nevypadá moc dobře. Don bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Páne bože, to je Fed. Jseš si jistý? Jo, jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Kde jsem Don? Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božskou. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo. Budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle. Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo. Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se. Zatraceně. Už to mám plnou prdel, Tome. Kdyby nás tím háčkem chytli, tak v oba schněm v lochu. Jo, ale co s tím naděláš? To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat.